Tak dobrý večer vám všem. Jako vidím některé z vás na platnu, tam vidím, že je tam Eva a Emilie, Tomáš, ostatní, tak Gina, lidi. Tak zdravím vás ve jménu našeho Pána. Díky Bohu za další den, který nám dal. Vidíme, že pán je věrný. Vidíme každý den jeho věrnost. A jak nám hodně slouží, tak díky Bohu za konec dalšího a důležitého dne. A vidíme, že náš Pán i nás dneska miloval, jak nám hodně sloužil, jak nám dal všecko, co jsme potřebovali ke životu dneska, tak je to opravdu věrný Bůh, kterého máme. Jsem vděčný za jeho vedení u nás tady nakladně a vím, že Pan Bůh i pracuje ve vašich životech, že pracuje všude v České republice. Jsem vděčný za to privilegium mít nějaké vyučování i přes Facebook. Tak pan je věrný. Tak možná předtím, než začneme, asi bych chtěl se pomodlit a prosit naše Otce o moudrost, pomoc a o požehnání. Tak pojďme se ho poprosit. Pane Bože, děkujeme ti za dnešní den. Děkujeme ti znovu, Pane, za tvou věrnost v našich životech. Pane, jsme strašně vděční dneska za ty věci, které jsme měli. Pane, když se díváme na televizi, když vidíme, co se děje kolem světě, vidíme všude násilí nebo i větší problémy, vidíme větší pronásledování, větší návist proti tobě i větší křesťanům. Pane, vidíme, že tady máme ještě svobodu. Svobodu a o tobě mluvit, a svobodu chodit do sboru, máme svobodu a číst jako a mít Bibli. Tak pane, ty věci máme a často nejsme za ty věci jako vděční. Tak pane, odpust nám a pomoc nám, abychom byli opravdu vděční za ty věci, které máme. Děkuji ti co nejvíc za svého syna, kterého jsi poslal, za tvého syna. Děkuji ti, Pane, že jsi vložil do našich srdce Ducha Svatého, který nás vede tvým slovem. A proto, Pane, tě prosíme, pomoc nám dnes večer, abychom pochopili ty biblické principy, které budeme krátce probírat. A prosíme tě, Pane, abys mocně pracoval tady v České republice ke tvé slávě. Pane, modlíme se tí věci ve jménu tvého syna a našeho spasitele Ježíše Krista. Amen. Amen. OK, tak. Název dnešního studia může být něco jako manžel, kterého bys měla hledat nebo chtěla najít. Nebo manžel, za kterého bys se chtěla modlit. Můj cíl je trošku krátce probírat věci, které by křesťanská žena měla chtít u budoucího manžela. A tím ukázat budoucím i současným manželům, jaké vlastnosti chce Bůh vidět i v nich. Jo? Tak téma dnešního studia je zaměřené na ženy. Ale doufám, že to bude zajímat i muže a bude jim to pomáhat. A musím říct, že asi jako ve skutečnosti principy, které budeme probírat spolu, platí pro každého, pro muže i ženy. Jo? A jsou tři hlavní důvody, proč jsem se rozhodl dělat vyučování na toto téma. První důvod je kvůli důležitosti tohoto tématu. To, za koho se vdáš, bude skoro největší rozhodnutí
tvého života. Jako budeš s tím mužem každé ráno, každý večer, každý víkend, každou dovolenou, a budeš s ním mít děti, dali Bůh, a budeš je s ním vychovávat, a budeš mít s tím mužem konflikty, a budeš muset růst ve schopnosti a vyřešit ty problémy a těžkosti. No, tak budeš s tím mužem v dobrém i špatném, ve zdraví i nemocí, budeš s ním, když je hodný, a budeš s ním, když je ošklivý. A do určité míry budeš na tom muži závislá. Budeš od něho potřebovat podporu. Budeš potřebovat jeho moudrost, jeho pomoc, jeho peníze. Jo? Budeš potřebovat bydlení spolu a všechny potřebné věci, abys mohla sloužit své rodině a dobře organizovat svou domácnost. Budeš potřebovat jeho lásku a citlivost, soucit a partnerství. Ten muž by měl chápat, jak velkou hodnotu máš a co potřebuješ. Jo? Tak budeš potřebovat muže, který tě umí vést, který ti umí sloužit. Jo? Potřebuješ muže, který umí být spolehlivý, obětavý a rozumný. Muže, který je připravený být trpělivý s tvými emocemi, slabostmi, problémy i hříchy. Potřebuješ muže, který bude schopný ti pomáhat se všemi těmi věcmi. A nejen vidět tvoje hříchy a tolerovat tvoje slabosti, ale taky ti pomáhat, abys rostla a měnila se. Muž, který může tě v lásce konfrontovat a napomínat a opravovat. A to funguje i opačným směrem, že on bude taky potřebovat ty věci od tebe. Jinými slovy, budeš potřebovat zbožného, zralého, spolehlivého muže. Ne dokonalého muže. Nepotřebuješ a nedostaneš muže, který už je jako Ježíš Kristus. Ale potřebuješ muže, který je připravený na manželství. Jo. A sestry, to znamená, že budeš od něho v budoucnu potřebovat hodně věcí, o kterých snad teď ani nevíš, že budou důležité a potřebné. Jo. Jako budeš od něho potřebovat věcí, které si ani teď nemůžeš představit. Jsou problémy, které probíráme já a Amy, a dávno my jsme neplánovali, že budeme probírat ty věci, že budeme muset vyřešit ty věci. Ty věci nebyly jako v okolnosti, nebo nebyly před námi jako 17 let zpátky. Ale teď vidíme, že Pán Bůh nás připravil, a můžu říct, že Pán Bůh věděl, co jsem potřeboval, a dal mi takovou ženu. A doufám, že Amy může říct, že dal jí takového muže, který je byl připravený vést skrze ty věci. Proto chci vám pomoct, abyste věděli, co byste měli hledat v muži teď, abyste v budoucnu nelitovali a neměli velkou zbytečnou bolest. Abyste nehledali muže na základě světských a prázdných věcí. To je první důvod, proč chci vyučovat ty věci. Druhý důvod, proč jsem zvolil toto téma, je, že jako pastýř a kazatel v místním sboru vidím na vlastní oči bolest, smutek a zmatek, který muži v manželství způsobí. Jo? Způsobují. Jo? Jsou u nás ženy, které byly týrané, zneužívané a opuštěné. Dodnes kvůli těm vztahům trpí. Jo? Ještě dnes litují, že nehledali v partnerovi jiné důležité věci.
Na začátku si ti ženy mysleli, že si jim splnil sen, ale brzo zjistili, že to spíš noční můra. A pro mě jako pastýře je srdce revíne. Srdce revíne vidět, jak ty ženy dnes trpí kvůli rozhodnutím v minulosti. Ty ženy by se sami chtěly vrátit zpátky do minulosti a změnit ta rozhodnutí. Dívali by se na ty muže a vztahy jinak, kdyby se drželi některých z principů, o kterých dnes večer budu mluvit. Hledali by jiné vlastnosti muži, které měli učení a které vám dám dnes večer. Ale je ještě třetí a skoro možná nejhlavnější důvod, nejdůležitější důvod, proč jsem vybral toto téma, nebo aspoň možná lepší říct jako nejosobnější důvod, to je lepší. Jo. A to je, že jsem otec třech holek. Jako mám tři holky, Bůh mi nedal syny, mám doma čtyři ženy a i ten náš pejsek je Fenka. Jo. Tak Bůh věděl, že jsem potřeboval růst v citlivosti a lásce. A ještě se učím. Jo? A věděl, že jsem se potřeboval učit, jak zvést ženy a růst jako v trpělivosti a mírnosti. Tak jedna z mých hlavních modlitev jako otce je, aby Pán dal mým holkám dobré muže. Muže, kteří budou schopni je vést, kteří budou mít dobrou pověst a dobré vlastnosti, muže, kteří budou zbožní, zralí, pokorní a milující. Jo, kteří budou připraveni i položit za ně své vlastní životy, pokud to bude třeba. Proto, co vám řeknu dnes večer, je to, co chci říct svým vlastním holkám. Nebo i to, co jí říkám. Jo. A co chci, aby oni sami hledali v budoucím manželovi. Jo. Tak to, co bys měla hledat v budoucím manželovi. Jo. Jako potřebuješ manžela, který má hodně vlasů, nebo potřebuješ manžela, který má velké svaly, jo. Nebo manžela, který má hodně peněz, jo. Tak pokud má hodně peněz, tak v budoucnosti, tak budeš mít velkou radost a velké štěstí. Jo, tak to je určitě sarkasmus. Jo? Co potřebujete? Jaký vlastnosti potřebuje ten muž mít? Co bude u manžela důležité za 5, 10, 15, 20, 20 i 10 let? Tak první věc, jo, a neříkám, že nějaký jako biblický řád, no, jako to jsou, jo, já jsem jenom vzal nějaké vlastnosti a mohli bychom probírat daleko víc, než budeme probírat dnes večer. Ale první věc, který jsem dal do seznamu, je zbožnost. Jo. Zbožnost. Jo. To, co potřebuješ, co nejvíc v tom muži, je, aby byl zbožný. Můžeme slyšet v slově zbožnost a kořen boží a v tom kořen slova Bůh. Zbožnost je podobnost Bohu. Neznamená, že chce být Bohem. Někteří muži chtějí, jo, oni chtějí panovat, oni chtějí vždycky být první. Ne, to neznamená, že chce být Bohem, ale že chce napodobovat Boha. Chce napodobovat svého otce. Tak zbožnost je následování a napodobování Boha, přesně jak vidíme v Efeským 5, verš 1. Efeským 5, 1 říká, napodobujte tedy Boha jako milované děti. Tady vidíme, že Bůh nás miluje a jak Bůh nás miluje, my jsme zodpovědní, abychom milovali navzájem.
A pro muže to znamená, že každý muž, každý manžel musí napodobovat svého otce tím, že miluje svou ženu, svou manželku. Cíl křesťanského života je být jako náš otec a cíl každého křesťanského muže je, aby rostl ke obrazu svého otce. Proto, když hledáš muže, nebo spíš, když muž má zájem, protože nemůžeš jako ho následovat, nebo nemůžeš mu zavolat a ptát se, jestli chce, jako založit vztah. To je jeho zodpovědnost, mimochodem. No, tak spíš, když muž má zájem o tebe, tak musíš se ptát, jestli v něm vidíš zbožnost. Jo. Znovu, musím říct, neptám se, jestli on je připravený být kazatel, jestli je připravený být starší, jo, ale jo, jestli roste. Jo, neptám se, jestli je stejně zralý jako muž, který už žije 15 let v manželství. Jo, jako nemůžeš srovnávat staršího zralého muže, který už žije v manželství 20 let, s nějakým mladým mužem, který ještě jako jo, je ještě svobodný a nikdy nevedl svou manželku. Jo? Musíme mít realistický jako představený. Promiň, musím si omlouvat paní učitelce, ale abychom měli správnou představu. Jo? OK, no, tak otázka je, jestli vidíš u něho zbožnost. Jo? Vidíš víc než jen pěkné zuby a krásné vlasy. Jinak já mám velkou smůlu, jo. Jako vidíš v něm ovoce Ducha Svatého, jako vidíš lásku k Bohu, vidíš srdce pro Boha. Konkrétnější otázka pochází ze stejného textu, z Efeským 5, 1, 2. Napodobujte tedy Boha jako milované děti a žijte v lásce, jako i Kristus miloval nás a vydal sám sebe za nás jako dar a oběť Bohu v příjemnou vůni. Tak život Krista je nejvyšší příklad zbožnosti. Já vím, že to už víte. A myslím si, že někdy musíme opakovat i ty základní věci. Život Ježíši Krista je nejvyšší příklad zbožnosti pro křesťana. Jo? Ježíš Kristus hledal Boží tvář jako muž. Jako obyčejný 100% muž. Ježíš žil pro Boha, hledal Boží tvář. Modlil se a miloval Boží slovo. Byl pokorný, milující, láskavý. Sloužil a pomáhal a miloval věřící i nepřátelé. Proto, sestry, jestli chceš zjistit, jestli ten muž je připravený tě vést, jestli on je připravený na manželství, první krok není, abys studovala jeho život. První krok je, abys studovala život tvého spasitele. Abys studoval život svého spasitele. Abys studoval život Ježíše Krista. Kristus je tvůj největší vzor zbožného muže. A Kristus, navíc Kristus je tvoje největší láska. Není to tak? Jako, on je tvůj největší láska. Proto tvoje největší touha by měla být, aby tvůj manžel vypadal jako Ježíš a pomohl ti víc milovat Ježíše. Znovu, ne, aby byl Ježíš Kristus. Nikdy nebude, jo? Ale aby napodoboval svého spasitele a aby byl připravený a schopný ti pomáhat, jo? Podle té stejné cesty. Tak studujte život Ježíše Krista a položte si otázku, zda opravdu vidíte aspoň trochu v tom muži, co je vidět v životě vašeho pána. Jo? Znovu, je ten muž obětavý, je trpělivý, mluví o Bohu, vidíš, že má modlitevný život,
vidíš, že opravdu miluje Boha a nejen o něm mluví, protože chce mít na tebe dobrý dopad, jo? Ale jak slouží, jo? Má zájem o ostatní, je ochoten obětovat svůj čas pro ostatní, nejen pro tebe. Jako na začátku, každý muž je ochotný dělat všecko pro tu ženu. Jo? Na začátku tohoto vztahu on bude dělat úplně všecko pro tebe. On je ochotný dělat všecko, že? Ale věřte mi, jako pokud není ochoten sloužit ostatním, jako pokud není obětavý vůči ostatním, to znamená, že on dělá ty věci, jako nechci říct, že nedělá ty věci pro tebe, ale jestli neslouží ostatním, on dělá ty věci, abys tě chytil, ale za chvíli to bude už stejný jako vůči tobě. Jo? Nebude ani ti chtít sloužit. Nebude ani tě jako chtít vést. Jo? Možná si zatím myslíš, že je laskavý, protože ti píše básně, říká ti, jak krásná oči máš, a dává ti kytky a je ochotný pro tebe dělat cokoliv. Ale řeknete mi, jaký muž není ochotný dělat ty věci na začátku nové takzvané lásky. Jako každý muž dělá ty věci. Každý nevěřící muž dělá ty věci. A často dělá ty věci i líp než křesťanské muži. Tak do určité míry měřítko jeho lásky k tobě může být lépe podsouzeno podle toho, jak slouží a pomáhá ostatním než tobě. Protože v tom vidíš jeho motivaci. V tom vidíš jeho skutečný charakter, jeho skutečné vlastnosti. Okay? Tak jestli vidíš zbožnost jo, v tom bratrovi, tak to je první věc, první vlastnost, kterou chceš hledat. Další vlastnost, věrnost. Jo, věrnost. Vidíš věrnost v jeho životě? Můžeme vysvětlit tu vlastnost dalšími slovy. Například lojálnost a oddanost. Jo, vidíš jeho oddanost vůči tátovi a mámě? Jo, vidíš jeho oddanost vůči sorozencům nebo lidem ve sboru? Opravdu, jako muž se učí vést doma. Jo, on se učí vést do určité míry od svého táty, ale taky i od mámy. Jako miluje svou mámu, je věrný své mámě, miluje jí, slouží jí, je hodný jí. Vidíš jeho oddanost vůči sorozencům nebo lidem ve sboru? Jestli je víc lojální vůči sportu a koníčku, jo, tak budeš mít problémy. Jestli je pro něho důležitější hokej, jo, a florbal, a fotbal, nebo počítačové hry. No, to je další. Jestli hraje počítačové hry, tak no, bafo. Jo, ale jestli jako takové věci jsou důležitější, tak už víš, jakou povahu má. Už víš jeho lojálnost, kde je jeho oddanost. Jo. Další synonyma je věrnost. Nebo věrnost taky znamená, že je důsledný. Důsledný. Je důsledný ve svých zodpovědnostech. Je důsledný ve své práci a službě. Mladí muži často něco začnou, ale nedokončí. Jo? Mluvím o svém mladým sobě. Jako když jsem byl mladý, tak to bylo něco, co bylo často v mém životě. Že jsem něco začal, ale jsem to nedokončil. Potřeboval jsem růst v tom. Jo, mladí muži často nejsou důslední. Mladí muži jsou nadšení na začátku, ale když nadšení postupně mizí, tak jejich důslednost taky s tím mizí. Jo, jestli vidíš takový problém v jeho životě, tak jednou vidíš ten problém i vůči tobě. Jo, když jeho nadšení z vašeho vztahu bude klesat na normální úroveň, tak jeho důslednost tobě bude taky klesat, jestli není jako důsledný a věrný. Další synonymem pro věrnost je spolehlivost. Jo? Spolehlivost, jak jsem zmínil na začátku.
budete mít hodně těžkostí ve svém vztahu. Ty budeš nemocná, on bude nemocný, děti budou nemocný, budete čelit problémům. Jako manželství není jenom jako romantický vztah, ale je to partnerství. Amy spolehá na mě a taky na ní. Jako Amy potřebuje mě a já potřebuju Amy. To je důvod, proč jsme založí ten vztah. Byl jsem slabší bez ní a Amy byli slabší bez mě. A v Boží milosti Bůh nás vedl k sobě, dal mi zbožnou ženu a Bůh mě dal Amy. Jsme založili vztah a rodinu. Tak jako potřebuješ muže, který je spolehlivý. Jo? Že víš, že on může vést svůj život. Jo? Jako, nech si být drsný. Jo? Já vím, že jsem často jako drsný, ale ty nepotřebuješ dalšího kluka. Jo? Jako, ty potřebuješ muže. Potřebuješ muže, který může tě vést, ti sloužit, ti pomáhat. Protože ty taky máš slabosti. Jo? Taky potřebuješ muže, který je ochotný a připravený, schopný ti pomáhat. Jo? Když budeš potřebovat povzbuzení, tak bude tě povzbuzovat. Když potřebovat slyšet těžkou pravdu, jo? V lásce ti ji řekne. Přísloví 27, verš 6. Věrně míněné jsou moudřiny od přítele, ale políbku od toho, kdo nenávidí, je mnoho. Každý manželství, každý dobré manželství ví, co to je mít jako konflikt, ale taky mít mezi sebou lásku a schopnost vyřešit ty věci a pokračovat dál. Okay. A napsal jsem další věci, pracovitost. Myslím si, že do určité míry to je jasné, mohli bychom pokračovat dál, musí být jako pracovití, jestli je líný nebo musíš ho vždycky tlačit, máma ho musí tlačit, táta ho musí tlačit, nebo jestli slouží ve sboru a vedoucí ho musí vždycky tlačit, že není svobodný nebo zodpovědný jako vést svůj život sám. Jo? Jestli ty hledáš muže, ale vidíš ty věci, že není jako připravený vést svůj vlastní život. On hledá mámu. On si myslí, že hledá manželku, ale ve skutečnosti on jenom hledá další mámu. Jo? Jestli je pracovitý. Další věc, jestli vidíš v jeho životě pokoru. Jestli je pokorný bratr. Přísloví 8.13, bázeň před Hospodinem, znamená nenávidět zlo, povýšenost, píchu, zlocestu a obojaká ústa, to nenávidím, říká Hospodin. Žalm 66, 1 až 2, provedoucí a ne, já se omlouvám, jsem tam napsal špatný ukaz. Jsem myslel Izajáš 66, jo, který třásá před Božím slovem, jo, muž, který je opravdu pokorný a jo, jako klání se před Bohem, poslouchá jeho přikázání. Jo. Znovu, jsou tady další věci, ale jestli je opravdu jako pokorný. Jo. Jako muž, který je opravdu jako sebestředný, jako nejdůležitější věci je, jak vypadá, jestli má tak krásný vlasy, jak mám já, jestli má jako hodně peněz, jestli má velké svaly, jestli je sebestředný. Jo, jestli jeho záměr je vždycky jako na sebe, takový člověk není pokorný. Neříkám, že nemůže cvičit, neříkám, že nemůže jako vydělávat, jako není můj cíl, ale biblický cíl je, aby byl zbožný, aby byl jako opravdu pokorný před Pánem i před tebou. Tak si vidíš pokoru. Mohl bychom určitě pokračovat, jo, to si zaslouží i celé kázání. Ale jako chci dokončit posledním bodem dnes večer. A to je, jestli má dobrou pověst. Jestli má dobrou pověst. A možná to bude možná nejdůležitější nebo aspoň nejpraktičtější bod. Jo.
tvůj, jaký pohled mají na toho bratra ostatní? Co říká jeho máma a táta? Jestli jsou křesťané, co říkají? Co říkají další lidé, s kterým slouží? Co říkají starší ve sboru? Což je strašně důležitý. Skutky apoštolské, skutky 6.3. Když ty apoštolové požadovali najít další vedoucí pro ten sbor, apoštolové řekli, vyberte si tedy bratři mezi sebou 7 osvědčených mužů. Osvědčených mužů, plných Ducha Svatého a moudrosti, které ustanovíme pro tento úkol. Oni měli jako dobrou pověst. Skutky 16:1-2. Tam čteme, jak apoštol Pavel šel do Derbe a do Listry a hle, byl tam jeden učedník jménem Timoteus, syn věřící židovské ženy. Jeho otec byl však řekl, bratři v Listře a Ikonii o něm vydávali dobré svědectví. Timotej v tom sboru měl dobré svědectví. A to bylo důležité pro Pavla a takový muž je důležitý pro budoucí manželku, aby muž měl dobré svědectví. A to je jeden z důvodů, proč to je kvalifikace staršího. První list Timotej 3:7. Starší musí však mít také dobré svědectví od těch, kdo stojí mimo, aby neupadl do pohánění a do ďáblové léčky. To znamená, že musí mít dobré svědectví před nevěřícími, to je, co říká Pavel. A taky dobře víme, že musí mít dobré svědectví v tom sboru. Stejně jako je důležité, aby měl ten muž dobrou pověst, aby mohl sloužit jako starší, je důležité, aby muž měl dobrou pověst, aby mohl sloužit jako manžel. Rodina je zboreček. Rodina je malá církev. A proto, aby muž měl právo vést svoje vlastní stádo, je důležité, aby zjistila, jestli je schopný svoje stádo vést. To nás vede zpátky k tomu, co jsme už probírali. Jestli je oddaný, jestli je věrný, jestli je pracovitý, jestli je pokorný, jestli je důvěrohodný. No, a můžeme pokračovat dál. A to je důvod, proč je v tom procesu církev tak důležitá. Církev je v tom procesu hledání manžela a biblického muže. Církev je podstatná. Pokud se zamilovala do nějakého muže, budeš mít sklon vidět jen ty dobré věci a zmenšovat jeho slabosti. Bude velmi český. Když Amy jako se zamilovala do mě, tak nemohla najít žádné slabosti, protože jako už jsem byl. Jo. To je další příběh. To je největší lež, kterou jsi slyšel dneska. Jo? Ale je strašně důležitý, aby zjistila od dalších zbožných lidí, jaký pohled mají oni. Znovu, co říkají starší o ně. Jo? To není jako pomlouvání. To není, že chceš hledat jeho slabosti nebo jeho tajné říky. Ne, to není jako cíl. Ale co říkají další muži, kteří do něho investují? Znají ho dobře další lidé? Velmi důležitá otázka. Pokud další lidé ve sboru o něm ví málo, tak to může ukazovat, že ten muž ve sboru moc není. Že nemá vztahy s ostatními, není zapojený do toho sboru, neinvestuje do ně a málo slouží, což znamená, že málo investují do něho. Že ten muž dostává málo pomoci, málo opravení, málo vedení. A to ukazuje na opravdu velký problém. Když jsem hledal manželku a když jsem potkal Amy, určitě jsem si myslel, že je krásná a přitažlivá. Ale to nestačilo, aby byla připravena být manželkou. A určitě to nestačilo, aby sloužil se mnou jako misionářka.
proto jsem jim storoval. Jo? Storoval jsem jí, abych viděl, jak slouží ostatní. Dobře jsem viděl, že má srdce pro ostatní, že chce sloužit a pomáhat lidem. Viděl jsem, že jako svobodná sestra hodně obětovala svůj čas, svůj život, svůj jako peníze, svoje peníze. Já jsem viděl, jak sloužil holkám, který měli velmi těžké životy. Jako, trávila hodně času s ženama, které byly velmi jako těžký, nebo těžký případy, jestli můžu říct takhle. Nebylo to jednoduché, jako je milovat a jim sloužit. Já jsem viděl, jak pomáhla rodinám, které byly v těžkých situacích. Jo? Tak jsem viděl na vlastní oči, jak jim investovala svůj život do žen, aby jim pomohla růst bezbožností. Viděl jsem ty věci a tím jsem do určité míry jsem zjistil, jaké je Amy, jaká žena je. Ale to nestačilo. To je dobrý krok, to je velmi důležitý v tom procesu, ale to nestačí. Nechtěl jsem, aby mě vedlo jen to, co jsem viděl. Nechtěl jsem, aby mě vedlo mé srdce a emoce. Nechtěl jsem být zaslepený láskou a krásou. Proto místo toho, abych začal ten vztah s Amy sám, zeptal jsem se dalších lidí v našem kruhu, co si myslí. A Amy udělala to samé. Nechtěla vstoupit do vztahu se mnou, jen kvůli tomu, že si myslela, že jsem hodný, nebo že protože mám úžasné vlasy. Amy dobře věděla, že se snažím být v její přítomnosti lepším mužem. No, ono viděla, to je normální, jako každý muž. No, teď vidím, že jsou tady nějaký mladý muži, kteří sledují a to je úžasný. Protože když si zamiluješ do nějaké ženy, budeš se snažit, abys byl co nejlepší. Jo? Budeš se snažit co nejlíp, abys byl dobrý, hodný, asi zralý a svatý. A to je v pořádku, to je normální. Ale otázka není jako, kdo jsme my, když stojíme v její přítomnosti. Ale otázka je, kdo jsme my, když jsme sami. Kdo jsme my sami před Bohem. Kdo jsme my doma s mámou, nebo s tátou, nebo v práci. Protože to je ten skutečný Margus. Tak Amy dobře věděla, že jsem snažil být dobrý jako v její přítomnosti. A proto ona musela najít u jiných zdrojů, jaký je ten skutečný Margus. Jo? A ona se zeptala jako starší. Jo? Když další zralí spolehliví lidé, kteří opravdu znají toho muže nebo ženu a můžou ti dát nějakou zpětnou vazbu a moudrost, to je velká výhoda. A mimochodem, není to jenom, abys zjistila, jestli on je připravený, ale jestli ty jsi připravená. Jako, je to strašně důležité, abychom se zeptali ostatní. Hele, co vidíš v mém životě? Myslíš, že jsem připravený nebo jsem připravena vstoupit do vztahu s někým? A znovu, to nás vede zpátky tomu ukáze na tom, že je velmi důležitý. Proč každý muž potřebuje založit vztah s jiným starším mužem. Něco, co trochu chybí i nám nakladně, je, že starší muži by měli investovat svoje životy do mladších mužů. Jeden z důvodů, proč tak málo mužů, teď budu mluvit o České republice, jo? Jeden z důvodů, proč tak málo mužů tady v Česku umí vést, je, že neměli vedení a vzory. Neměli vzor doma u táty a neměli biblický vzor ve sborech. Část učednictví je, že starší, zralější muži i ženy musí vzít mladší lidi pod svá ochranná křídla a odevzdat jim životní a biblickou moudrost. Pozdě můžete si číst
můžeš si přečíst druhou kapitolu list Titovi. A tam vidíš, no vidíte, jako, jak Pavel popisuje, jak prakticky je učednictví. Ale muž, který nemá dalšího muže, který ho může vést a pomáhat růst v křesťanském životě, bude velmi chudý, slabý a často nezralý a nepřipravený na manželství. A vidíme ty případy úplně všude. Všude. Můj život se totálně změnil jen kvůli tomu, že starší, zralejší muži hodně investovali do mého života. Strávili se mnou hodně času, dávali mě osobní otázky, učili mě Boží slovo, konfrontovali mě, napomínali mě, povzbuzovali mě. Jako, zvali mě k sobě domů, kde jsem viděl na vlastní oči, jak to vypadá, když muž vede svou rodinu. Jediný důvod, proč vedu svou manželku a děti způsobem, jak to dělám, je díky mužům ve sboru, kteří mě vedli a sloužili. I když Amy viděla v mém životě slabosti a věděla, že musím růst, taky věděla, že jsem se naučil hodně věcí od zralejších, schopnějších mužů, kteří mě pomáhali růst v charakteru, znalosti a schopnostech. No, jako věděla, že jsem jim byl vykazatelný, že jsem jim byl podřízený a že ti muži mi sloužili a pomáhli, abych víc rostl. A ty muži mohli říct Amy, Markus není dokonalý muž a nikdy nebude. A ještě roste, ale vidíme růst, vidíme zbožnost, vidíme schopnost a můžeme doporučit, abyste začali jako spolu chodit, abyste připravili na manželství. A to potřebuje každý muž, když se chce oženit. To potřebuje každá žena. Muži se nemůžou připravovat na manželství sami. Ani ženy. Existuje profesionální sportovec, který nemá trenéra? Existuje profesionální hudebník, který nemá učitele? Existuje dobrý bankéř, který se neučil od zkušenějšího? Existují dobří manželé, kteří se neučili od zbožnějších, zralějších mužů? To neexistuje. Není to překvapivé, že jsou dneska v církvi muži tak slabí a nezralí, když do nich nikdo neinvestovali, nebo neinvestovalo. A dneska do nich nikdo neinvestuje. Není to překvapivé, že i v církvi jsou manželství v troskách, když nepřipravní lidé vstupují do nejsložitějšího vztahu. Zkuste si představit pilota v kabině, který neměl trénink. Představte si doktora v nemocnici, který neměl praktika mediků. A představte si muže v manželství, který neměl přípravu na manželství. To si nemusíte představovat, protože to vidíš všude. Už to vidíte všude kolem sebe, jaké jsou důsledky, když lidé vstupují do manželství a nejsou připraveni. Tak pokud malý muž vstoupí do manželství a neměl příležitost se učit od dalšího bratra, tak si můžeš být skoro jistý, že ten vztah bude velmi, velmi těžký. Tak mladí bratři, mluvím s vámi. Pokud nemáš někoho ve svém životě, kdo tě vede, kdo se s tebou setkává a pomáhá ti růst ve zbožnosti, dělej cokoliv, abys někoho našel. Jako pokud jsi v církvi, kde starší bratři neinvestují do mladších, tak jim napiš dopis nebo jim pošli toto kázání, aby si ho poslechli. Jo? A potom pros je, aby investovali. Jo?
protože to je zodpovědnost zralějších mužů, aby připravili další muže k životu, službě i manželství. No. Tak to je učednictví. To je, co Ježíš mluví, nebo o čem Ježíš mluví v Matouši 28, 18 až 20. To je, co Pavel popisuje v 2. Timoteovi 2, 2. A sestry, dělejte to samé. Jo. Najděte si zbožnou ženu, která vám může sloužit, pomáhat a vyučovat. Najdete ženu i ženy, které můžete pozorovat, které můžete pozorovat a následovat. Najdete ženy, které vás můžou připravovat na manželství, nebo aspoň ti pomáhat v tom procesu. A potom proste Boha, aby vám dal zbožného manžela. Proste Boha, aby vám dal zbožného ženu. Zkoumejte Boží slovo a studujte to, jak vypadá zbožný člověk. A potom se modlete za takového muže. Tak modlím se za vás jako ženy tady v Česku. Modlím se za muže a sbory a prosím Pána, aby každý sbor probudil k tomu, aby muži investovali a připravili další muže na manželství a vedení ve sboru i v rodině. Tak Pán vám ženej. Nejsem si jistý, co budeme probírat příští úterý. Je to možné, že snad budeme pokračovat s tím tématem, ještě nevím, ale budu o tom přemýšlet. Určitě modlím se za vás, jsem za vás velmi vděčný. Další vysílání bude příští úterý, znovu od 7:30. Díky Bohu jsme začali znovu shromažďovat tady v neděli. Máme modlitbu od 9:00 a potom od 10:00 je bohoslužba. Tak si přivítám, pokud nemáš někam chodit. A jestli něco potřebuješ, nějakou pomoc, nebo máš nějaké otázky, nebo něco, klidně jako napiš mi přes Facebook, nebo můžete najít naši adresu na bskk.cz. Tam jsou informace na kontakt. No. Já se pomodlím. Pane Bože, děkuji mi ti znovu za tvoje slovo, za tvoje vedení. Pane, když mluvíme o takových konkrétních věcech, Pane, vidíme ten velký rozdíl mezi církví a světem. Svět nemá takové principy, nemá takovou moudrost, nemá takovou pomoc. Ale zároveň, Pane, vidíme, že často i církev je tak chudá a slabá, protože lidi neaplikují tvůj život do svých životů. Proto tě prosím znovu a znovu, abys mocně působil, pracoval v církvi tady v Česku. Abys udělal velkou práci, abys dělal probuzení v našich srdcích, Pane, v našich církvích, je tvé slávě. Pane, děkuji ti za to, co děláš a prosím, abys pokračoval dál. Abys připravil další muže ke službě, aby si jim pomohl růst ve zbožnosti, aby byli připraveni vést i v budoucnosti jako své rodiny ke tvé slávě. A prosím za ty ženy, prosím tě, Pane, aby si jim ženal, aby si taky pomohl, aby byli připraveni na manželství. A prosím tě, aby používal tý církve, abychom byli velký svědectví před světem. Děkuji ti ještě jednou za tvoje vedení a tvoje spasení. Amen. Tak milost a pokoj. A dali Bůh, se uvidíme příští úterý nebo snad v neděli. Tak Pán s vámi.